si první utkání v nové aréně určitě nechtěl nechat ujít, i když nebyl v posledních dnech úplně v pořádku. Další výborný centr a gol! Otroci se radují, Daniel Vašulín, který v minulém kole zahodil v Plzni pokutový kop, se dočkal své slavné chvíle. 1-0 po necelých 19 minutách. Na začátku téhle akce, na kterou se podíváme, byl báječný balón od Ladislava Krejčího do správného prostoru. Fantastickou práci odvedl na zadní tyči skluzující Heidenreich, který ten balón vlastně zachránil pro Otroky a konkrétně pro Vašulína. Hradečtí tu akci dotáhli do konce, dohráli a byli zaslouženě ozbrojeni. Svěcená voda pro nové dítě. Daniel Vašulín bude na 16. na zemi, stává až teď. Chybí se tomu, proč nebylo pískáno, ale zároveň také chybí vzadu, takže Vašulín může oslavit Krejčího. Velká šance, ještě Horák, gol! Daniel Horák, 2-0, dva slepené góly, Otroci vedou. Dvoubrankovým rozdílem do totálně rozhozené obrany podnikli smrtící break a perfektně ho dohráli až do konce. No, tohle je souboj, po kterém šel k zemi hostující kapitán Havel. Tady si myslím, že se pískat nebude. Tohle bylo velké štěstí. Odkop Martina Králíka se odrazil k Vašulínovi. Tady to vypadalo, že už Vašulín trochu tu akci zabrzdil. Ta přihrávka byla pomalejší, než by Krejčí potřeboval, ale celou akci znovu výborně Hradečtí dohráli. Daniel Horák nechce jen po 16. Další kontr, tažený Pilařem. Vysunutí Krejčího, to by měl být offside, ale nechme to dohrát. Krejčí, gol! Asistent nechal praporek dole a běží směrem ke středovému kruhu. Dává tak na znamení, že podle něj by měl být gol regulérní. Pokud to potvrdí Ivar a svěřenec Josefa Vébra, povedou 3-0. Už v zárodku téhle akce jsem chtěl říct, že jsem nadšený z přechodu Hradce Králové do útoku, protože zatím to Hradečtí ukazují fantasticky. Bojím se, že tady to 3-0 nebude, to vážně. Bude to těsné. Vzhledem k tomu, že praporek byl dole, že podle asistenta by měl gol platit, pár tedy Jana Adámková s Janem Patákem by teď museli najít průkazný záběr, který asistenta usvědčí z omylu, a to nebude lehké. Je pravdou, že zatím jsme průkazný záběr neviděli. Zakončení. Vojtěch Hora, nový muž na hřišti u míče, velmi odvážně proniká. Navedl si balón na střelu a dává svůj první ligový gól. České Budějovice jsou zpět. Tohle potřebovali jako sůl. První nebezpečná útočná akce po návratu ze Šaten a Vojtěch Hora bude muset skládat zápisné. Krásně, odvážně pronikl a měl i potřebné štěstí. Ta střela šla s největší pravděpodobností mimo, ale byla tečovaná. Mají za tentokrát absolutně bez šance. Vojtěch Hora, který s fotbalem začínal v Plané nad Lužnicí a do Český. Na druhé straně už ale Pilář znovu nabízí zakončení a je to gól! Velmi krátce, milí Češi ve hře. 4-1 a gól dává Kučera. Muž, který na jaře brankou z 35. minuty de facto rozhodl o vítězství Hradce Králové nad Českými Budějovicemi, teď zase sráží Jihočechy hodně nízko, hodně hluboko. Nadechli se nad hladinou, ale Kučera je tam v zápětí vrátil zpátky. Pohotová střela po krásném centru z pravé strany.
Šípoš si na míč sáhl, váleli, ukazovali, proč mají na svém koutě dohromady 70 reprezentačních startů. Václav Pilař, další akci, bude to pokutový kot, ano! Jihočeši se znovu diví, ale Václav Pilař je prostě k neudržení. Dělá si s nimi, co chce. No je pravdou, že nejméně se diví ten, který provedl ten nešťastný obranný zákrok, Pavel Osmančík. Tam stál jakoby smířený s tím, že to faul na pokutový kop byl. My se na to podíváme znovu. No, kontakt nohy Václava Pilaře s Pavlem Osmančíkem tam byl. Po návratu by se Václav Pilař dočkal gólu. Pokud překoná Dávida Šípoše, Pilař gól! Pokud si někdo myslel, že po absenci minulý týden v Plzni dnes nastupuje Václav Pilař na hřiště pouze jako součást nějakého marka. Úplně o všechno. Emoce byly také hodně důležitým faktorem jejich úspěchu. Po Šašinkově přihrávce ještě Koubek a gól! I Matěj Koubek si vychutnává trávník na novém stadionu a o svou obrovskou radost se dělí s fanoušky od roku 6-1 v úplném závěru. Slušně se to říká, že na toho, kdo má střední potíže, i toaleta spadne. To se teď děje Českým Budějovicím, protože pravděpodobně to nebyl ani Ondřej Šašinka, který připravil to golové zakončení pro Matěje Koubka. Tady se na to ještě podíváme, byl tam souboj, ve kterém byl Ondřej Šašinka, ale hráčem, který posunul ten balón směrem ke Koubkovi, byl jeden z českobudějovických zadáků. Matěj Koubek z pozice útočníka číslo 3.